V neděli 2. prosince se na Václavském náměstí v Lovosicích konaly lovosické vánoční trhy. Nechyběly na nich stánky s vánočním zbožím, svařák, punč a další dobroty, ani řemeslné výrobky. Vánoční trhy předznamenaly zahájení adventu a večerní rozsvícení vánočního stromu. Je to taková doba, kterou bychom měli využít k odpočinku a k zamyšlení. K zamyšlení, co se nám v loňském roce podařilo, jestli jsme si splnili svá předsevzetí, a někdy je dobré také zamyšlení sami nad sebou. Poté samozřejmě přichází ty Vánoce, což je očekávaný svátek, pro někoho samozřejmě oázou klidu, ale pro mnohé z nás opravdu významný svátek. Já bych chtěl popřát všem dětem především, protože Vánoce to je o dětích a o takovém pohledu na rozesmáté děti. Samozřejmě, když si pod tím stromečkem rozbalí ty dárky, tak bych jim chtěl popřát opravdu spousty dárků, aby byli spokojeni, zdraví pro všechny z nás, protože to je asi určitě to nejdůležitější. Potom bych rád za sebe, za pana starostu Diana, popřál, abyste si vychutnali tuto neopakovatelnou atmosféru a užili si ji plnými doušky. Zvoňte zahínka, stačí chvilinka, vzpomínka jak rolničky v srdci zacinká. Pro děti byl připraven živý betlém i projížky na konících z Adelčina dvorečku a podruhé také lovosická Ježíškova pošta. Letos poprvé ovšem dopisy orazítkoval sám Ježíšek. V 18 hodin starosta Milan Dian rozsvítil vánoční strom. Po celý den zněla hudba v podání sboru Vocal Friends, lovosického žestového kvintetu, lovosického chrámového sboru Jakuba Kocha, Rosti Pechouška, podřibského žestového kvintetu a došlo také na ohnivou světelnou show.